Vzpomínám si, jak jsem kdysi dávno řekl o Šrilovi Prabhupádovi, že novodobý je Ježíš, nebo Ježíš 20. století. A tehdy jsem dostal otázku, proč, jako když už tady byl Ježíš kdysi a všechno řekl, proč přišel Šrila Prabhupáda. A tehdy jsem si vybavil verš z Bible, kdy Ježíš říká, ještě mnoho jiného bych vám měl povědět, ale nyní byste to neunesli. Když to v Bhagavad Gita, kterou Šrila Prabhupáda přeložil do angličtiny, říká Krishna svému oddanému Arjunovi, není ti věvím veškerá hmotná a duchovní poznání a pokud si je osvojíš, nezbude již nic, co by si měl poznat. Příchod Šrily Prabhupády a jeho knihy byl to opravdu zásah do srdce. Byl to šíp, který mě tak zasáhnul, že jsem byl schopný během 5 až 10 minut napsat song Prabhupád v té době. Vlastně bylo to všechno takový přirozený a dostal jsem odpovědi, na které jsem hledal celý život, vlastně na který jsem se ptal. Takže vlastně poselství Šrily Prabhupády je zpívejte Hare Krishna. Tuhle mantru může zpívat každý, může ji vyslovit každý bez ohledu na sektu, náboženství, národnost. A je to ta nejjednodušší cesta pro tento věk, jak se vrátit zpátky domů, zpátky k Bohu. Hare Krishna.